Случился бросился у подхрама Лазельский. Нарусил время, не было пилы, а нарусил время, не видел там. Все то сам все, что там дела, а все к всему, а ты поднебен. Тут расклонил тело сыма, он смутно собрал свои вещи, как шел. Но для всему чиста, каждый из вас. Že tě osud a lidi poserou, poserou. Možná, že i ty budeš jinou potřebovat pomocnou ruku, až přijde čas, tak se tě zeptám. Pak jsem si to rozmyslel, nechal by docela sympatie. Občas je třeba někomu pomoct, když je třeba nesoucí ta empatie. Někdy se stává, že život stojí za hovno. Když si chází špatný náhody, tak jsem ho poslal zpátky po schodě. Tohle se může stát každýmu z vás. Že tě osud a lidi poserou, poserou. Možná, že i ty budeš jinou potřebovat pomocnou ruku, až přijde čas, tak se tě zeptám. Co se stalo s naším životem? Co se stalo s naším životem? Co se asi stalo s naším životem? Co se stalo s naším životem? Co se stalo s naším životem? Co se asi stalo s naším životem? Co